Kolik ráno stáváš? Neviem, dneska som stál o 12, ale tak šiel som spať o 1 ráno. Robili sme pičovi na Discorde, kámo. Ne, Juka včera posielal proste, jak sa volajú tie streamerky, čo si píšu na telo za saby. Takýmto streamerkám posielal peniaze, aby tancovali na pesničky. A písali si ho na meno. Teda na stiehno si ho jedna napísala. Ukážim ten prostrih. Teraz to nezmeškaj. Keď si náhde na záchode, alebo si v kuchyni a počuješ ma, choď k telke. Čekuj to. Aha. Streamerka, hej. This one? I don't know what it's saying, but it goes hard. Guys, I actually don't know what the fuck it is saying, but it's so good. Ale koko, na takom stejne si nebol v živote, Juka. A ešte pri takejto pesničke. Ježiši, Mario, pochvíl sa mi koko, pochvíl sa mi koko. Pre, mi to asi udiam gif, kamaráde. No, však mám. Určíbeš. Dík, díky, no. Čo ti jeb? Kamo! Idem, Tiktor. Niekto ma jebol niečím do chrbta, neviem, odhodilo ma to. Čo? No. Som začal strieľať a týpek ma odhodil. Dobre, môžem byť. Konečná dobrá hra. Kamo! Aha, aha, aha. Dobre. Starý! Starý! Ja to vypiem! Starý! Ja to vypiem! Starý! A koho som mal? Spičený Apex! Dosekaný, skurvený! No. Jsem zaseklej! Já jsem zaseklej! Do piči! Peťo Sagan! 9-0. Ježiši Kristi, nešta. Nok. Mám ho. Starý. Kokot! Zaštěkaj do piči. Nice. Cíl jsem dolů, jsem raz sobou. Letím to večer. Čo? Nevadí, na piču hra. No. Tak si trvá ty koko! To je ďalší fialový, to čo je? Troja, troja, troja! Čaute. Dík rybička do lobby, aj Heiselhoff. Aj hen ten koko červený si hodím aj do lobby. No 40. Čo mi sa hraje Phoenix? This is problems. Ty kurva! Do piči! Joj, ten Octane si jak zalítal na jumpadě s kvěčkem na noze. To bylo strašně po piči. Chudák. Ale dobrý, i když jde na tyhle mapě na ty odstřelovací pičoviny, tak chytit jakoby týpka v tom. Počkaj. Oh, on ho preletěl. On ho preletěl. Joj, neveď. Ale majú skenera, majú síra. Pravdepodobne. What the fuck? To čo robia? To čo robí ten sír? Seven? Seven ho nevidel. To není možné, nie? Čo ti jebe? Kámo! Ja som tak, viem, že teraz to bude ničo, keď som sa tak cítil, kámo. Čo? Prečo sa cítil takto? Tohle sme počuli všichni v chatu. Čo ti jebe? To čo bolo? Prečo mi Radgal stýka a prečo si boxoval vzduch, mi povedz. Neviem. Zapomeň. Spatá. Písky pé. Písky pahy. A kde je sa divina? Užij si loot, ty kokote. Doufám, že vyhraješ teďka. Dva věci. Pozbíral sis, loot, demente. Já nebudem tak rychle, já jsem myslel, že to funguje jako Fortnite, víš? To děsme!
Dobrý landing, bratu. Počkej, Dušan. Dobrý landing. Bratu. Počkej, Dušanko. Dušanko, moje bratu. Nie! Dušanko. Dobre, pravidlo jedna. Vždy, keď máš jumpmastera, tak mi ho dáš. No. Tuku, tuku. Co, kámo? Kdo pustil Andulku zase? Že to já si neužívám, ty myslíš, že si užívám, že jsme vyhrali a že jsem byl předposledný a podo mnou byl Viktor? Neužívám si to. Proč to zmínil, kámo? Takže nemusel jsem zmínit, kámo. Takže vůbec si to nemusel říct, kámo. Pěně, nezuj, bratu. Prehrává tento fight. Ne, ještě prehrál, ještě neprehrál, daj mu kopačku na let's go! Kakubik na kopačku, ale zomírá, bratu, zomírá. Každopádně příště, kámo, bys se mohl chrotit prostě s těma urážkama, protože prostě taky to urážky na mojí osobu nejsou úplně na místě a já mám prostě nějaký city a když to nebudeš opakovat a furt prostě mi něco takového říkat, tak prostě ta confidence klesá, prostě tyhle se nastupujou a já jsem taky jenom člověk, takže prostě se pojeb do hůl. Dík vypol kom za strčky. Ale on je furt na Discordě, on to vypíná cez predlžovák s palcom, podle mě. A našel jeho teammate. Našel ho. Počkaj. Pocenil situáciu. Ojojojoj, kockár. Kockár zabíja ho. Počkaj, chceme vidět kockár. To bylo neskutočné. Kockár klačou. A kam, Ježiši Kriste, tak toto je problém pre Popajsa, veľký problém. Zrazu je veľký problém. Zrazu je z Huntera hantený, dík, more, čo je toto? A kockár uteká preč. Kocka chce zobrať banner, ale neviem, či mu to pomôže. Pokiaľ by mal Red Beacon, tak by sa to ešte dalo čarovať. Má moby. Ale Popajs... Aha, v inventáre. Nemôže ho tu popnúť, lebo je tam stena. Teda... Aha, Popajs ho našiel. On ho našiel! Kockár 1v2! 1v2 po kockár! Ide dole, nikto neslaď, nikto neslaď. Kamo, nemám náboje, ale chápeš? Nemám náboje, do piči vyjebanej! Svinia! Did you engine match? No! Neužil som sa ani kokot! Co je za raketomet, kámo? Ruční, pěstní. Počkej, čo to je? Máte tu ten hemlock, co to zabere. Je tady meč, kdo potřebuje ještě? Jo, to je můj, já si po něj hodím. Na vecko. Nemám místo na kartu.